Krytý plavecký bazén se 25. května po více než dvouměsíční nucené odstávce znovu otevřel pro veřejnost. Česká Třebová tím získala výhodu. Bazény v okolních městech byly vypuštěny a přes léto zde již budou v provozu jen venkovní akvaparky. Otevření bazénu bylo veřejností očekáváno. V první den provozu přicházeli zájemci již s časovým předstihem. Na podmínky provozu jsme se zeptali vedoucího bazénu Petra Baláže. Tak v praxi jsme samozřejmě byli nuceni řídit se podmínkami, které byly stanoveny ministerstvem zdravotnictví. Tyto podmínky visí na vstupu do bazénu a mají návštěvníci možnost se s nimi seznámit. Funguje to tak, že byla stanovena maximální kapacita areálu na současně přítomné osoby 200 návštěvníků. Byly stanoveny počty opět maximální pro počet plavců ve velkém i malém bazénu, stejně tak pro pobyt ve výřivce. Všude na vstupech je možnost dezinfekce rukou. Zvýšené hygienické podmínky budou akceptovány v šatnách, ve sprchách i v sociálním zařízení. Provozní doba je již uvedena a zveřejněna na webových stránkách bazénu. Přímo od otevření jsme najeli na tzv. Letní provoz, to znamená běžná návštěvní doba byla prodloužena na dvojnásobek, to znamená na 180 minut pro návštěvníky a bude takhle pokračovat přes celé léto až do podzimu. Doba uzavření bazénu byla dobře využita. V září již proto nebude zapotřebí provoz přerušovat v jiných letech obvyklou odstávkou. Dobu nucené odstávky jsme využili k celé řadě udržovacích prací. Proběhla sanitace veškeré technologie, vymalovali jsme všechny vnitřní prostory, natřeli jsme skorodované části bazénu. Částečná oprava proběhla i na střeše jak šaten, tak velkého plaveckého bazénu. Vylepšili jsme dojezdovou vanu na tobogánu, kde jsme upravili její povrch. Velkou, respektive největší akcí, která proběhla, byla oprava měření a regulace, kdy došlo k výměně celého řídícího systému. Topení, čerpadel a vzduchotechniky s možností dálkového přístupu. V bazénu nyní fungují všechny běžně poskytované služby, občerstvení i solárium. Do odvolání však nemohou být v provozu parní komory. Po otevření došlo k mírnému zvýšení ceny vstupného o 5 až 10 korun. Podle srovnání s okolními bazény však zůstává po přepočtu na stejnou časovou jednotku českotřebovský bazén nejlacnější.